Děs, děda, pozdě, děkuju, nedělám, v zahradě, vyděšený, poděkování. Chtěl, těžký, ještě, těší mě, nechtěli, na chatě, potěšený, těhotenství. Sněm, něco, sukně, některý, poněvadž, snídaně, nejsilněji, několikrát. Dík, divák, hadi, divadlo, hodiny, sousedi, udivený, divadelní. Tis, ticho, děti, tiskárna, potichu, studenti, vytisknout, ctižádostivý. Nic, nikdo, není, nijaký, zanikat, letošní, Nizozemsko, opatrní.